Není to jednoduchý, nebude to přes noc, ale abych v tom nebyl sám, abych nebyl sobec, tak jsem se právě rozhodl pomoct dalším z vás se na podobné částky dostat. V tomhle videu ti ukážu, jak jsem se z průměrného platu dostal na 300 000 korun měsíčně. A ne, tohle video netočím kvůli tomu, abych se pochlubil, ale protože mě samotného vlastně zajímalo, co jsem začal dělat v životě jinak, protože těch předchozích 5 let jsem se plácal někde kolem průměrného příjmu a za poslední 2 roky jsem se dostal právě na 300 000 korun měsíčně. Moje jméno je Matěj a vítám tě u dalšího videa. A pokud mi ani potom, co ti všechny tyhle věci řeknu, neuvěříš, tak si počkej na konec videa. No a pojďme rovnou na první věc. Původně jsem si ji chtěl nechat až na konec videa, protože tě hodně překvapí. Každopádně jsem se rozhodl ji říct jako první, protože jsem přišel na to, že bez téhletý změny by se nemohly stát všechny ty další. No a ta první věc, na kterou jsem přišel, je to, že jsem našel podobnost mezi pracovním životem a mezi vztahem. Možná ti přijde tohle přirovnání zvláštní, ale hned ti vysvětlím, jak to myslím. Moje doposavadní metoda byla taková, že jsem dělal nějakou práci, nějakou profesi, která mě třeba i bavila. Stal jsem se v ní nějakým způsobem i dobrý nebo nějak průměrný, možná trochu dobrý. Každopádně dospěl jsem do bodu, kdy mi ta práce nevydělávala ty peníze, který jsem doufal nebo který jsem chtěl. I přesto, že jsem si myslel, že už ji umím, že jsem v ní dobrý. No a tím pádem jsem udělal jednu jednoduchou věc a tu práci jsem prostě změnil. No a zkus se nad sebou zamyslet. Udělal si tohle někdy taky? Víte, ta dnešní doba je taková, že jsou nám ukazovány příležitosti. Že někde vidíme video, jak se někomu povedlo tohle, jak někdo zbohatl na tomhle, jak někdo vydělal peníze tady. No a dává nám to ten pocit, že musíme udělat tu změnu pro to, aby jsme se mohli mít v životě dobře. No a my tu změnu uděláme, stejně jako jsem tu změnu udělal já. Začal jsem pracovat v nové práci, v nové profesi. No a co se stalo? Začal jsem být šťastnější, spokojenější a myslel jsem si, že už jsem konečně našel to pravý. To je totiž podobný jako s tím vztahem. My totiž někdy dojdeme do toho bodu, kdy přejde ta zamilovanost a potom ten vztah začne být takový obyčejnější. No a ve chvíli, kdy uděláme změnu, tak se znova dostaneme do toho bodu, kdy to začne být krásný, kdy jsme zamilovaný, kdy je všechno zalitý sluncem. No a tohle podobný se děje, pokud změníme práci. Změníme práci, změníme kolektiv, změníme prostředí, jsou tady nové věci. No a to nám vyplaví samozřejmě hormony štěstí, protože každá změna, když je aspoň trochu dobrá, tak nám přesně tyhle pocity navodí. No a přesně tímhle já jsem se nechal manipulovat. Tuhle změnu jsem udělal ve svém životě několikrát a pokaždý se ten scénář opakoval. Vždycky to bylo chvíli dobrý, chvíli to bylo super a už jsem si myslel, že jsem objevil to správný. No ale opět jsem se dostal do bodu, kdy ty peníze prostě nepřišly a já jsem si říkal, co sakra dělám špatně. No tak jsem udělal další změnu a další a další. No a až ve chvíli, kdy jsem objevil, že tohle je slepá ulička, tak se můj život doopravdy změnil. No a teďka se dostáváme ke změně číslo 2 a ta změna číslo 2 by se nikdy nemohla stát bez té první změny. A to bylo to, že jsem si uvědomil, že musím dělat to, co mě baví, to, k čemu mám vztah, ale stát se v tom odborník. Mít nějakou prostě konkurenční výhodu. Mít v té vlastní profesi nějakou jednu dílčí věc, na kterou se stanu opravdovým odborníkem a specialistou. Ideálně, když mě ta věc bude bavit a tohle přesně jsem udělal a v tu chvíli se začaly dít ty změny. No a k tomuhle je potřeba přistupovat trošku jako k věcem. Třeba jako k telefonu. Vy si můžete koupit ten nejlevnější telefon, který bude umět dost podobné věci jako ten nejdražší telefon, ale i přesto jsou lidi a je hodně lidí, kteří jsou ochotní zaplatit za ten nejdražší telefon, i přesto, že ta jeho služba může být celkem podobná jako ta služba, kterou nabízí ten levnější telefon. Ale v čem je ten rozdíl? Je to v nějaký konkurenční výhodě. Ten lepší nebo ten dražší telefon má prostě něco navíc. A tak stejně je to v tom pracovním životě. Ve chvíli, kdy jsem přišel na to, že když se stanu v něčem odborníkem, v něčem budu trochu jiný, v něčem budu trochu lepší, nebo ideálně o hodně lepší, tak v tu chvíli okamžitě vzroste ta moje cena. A ve chvíli, kdy si v tom najdete to, co vás baví, tak to je ten moment, kdy se začnou dít v životě změny. No a tím, že já pracuji ve financích a finance mě vždycky bavily, tak pro mě ta změna byla v tom, že jsem se stal odborníkem na hypotéky. Měl jsem k tomu vždycky blízko, vždycky mě bavilo řešit lidem jejich bytové potřeby, jejich sny, to, kde budou bydlet, vyřešit ten problém, častokrát komplexní problém. No a v tu chvíli, když jsem se na to stal odborníkem a ty lidi to ze mě cítili, ty lidi to prostě z vás cítí, že jste v něčem jiný, v něčem lepší než ty ostatní. V tu chvíli mi ty lidi začali věřit a v tu chvíli já už jsem ani nepotřeboval někoho k něčemu přesvědčovat, protože ze mě bylo okamžitě cítit to, že tomu rozumím a že najdu to nejlepší řešení. No a tím se dostávám k tomu klíčovému slovu
a to je to, že na vás musí být spoleh. Ve chvíli, kdy se na vás někdo bude moct spolehnout, tak se začnou věci měnit. A to funguje ve vztahu nadřízený-podřízený. Ve chvíli, kdy ten šéf nebo ředitel firmy nebo majitel firmy se na vás bude moct spolehnout a vy přestanete být nahraditelným člověkem, okamžitě vzroste vaše cena. Platí to ale směrem dolů. Ve chvíli, kdy se na vás vaši zaměstnanci budou moct opravdu spolehnout, tak okamžitě vzroste vaše cena. A to je věc, kterou já jsem si uvědomil, a taky je to věc, která by se nikdy nestala bez toho prvního bodu. No a teď pojďme na změnu číslo 3. Našel jsem si někoho, kdo mě celou touhle cestou provází. Nevím, jestli jsem našel já jeho, nebo ono našel mě. Každopádně se to stalo a já na celý té svý profesní cestě, teď v tu chvíli, kdy se začínají dít ty změny, tak mám někoho, na koho se můžu spolehnout, což je ta podobnost s tím bodem číslo 2. No a díky tomu, tak já vím, že když se bude něco dít, když je něco špatně, když je něco těžký, tak ten člověk mi pomůže. A vy kolem sebe potřebujete mít toho člověka, který vás táhne. To může být váš šéf, váš nadřízený, ale může to být i někdo jiný, ke komu vzhlížíte, od koho se učíte, něco jako váš mentor. No a v tu chvíli, když ten člověk to s vámi myslí dobře, ve chvíli, kdy ten člověk má tu snahu, aby i vám se dařilo, tak vám to extrémně pomůže. Protože přijdou těžké situace, přijdou věci, na které třeba nestačíte, přijdou věci, se kterými si nevíte rady. A ve chvíli, kdy máte toho člověka, ke komu můžete jednoduše vzhlížet, tak v tu chvíli se máte o koho opřít a v tu chvíli jste narazili na toho správného člověka. Takže vybrat si někoho, kdo vás povede, je naprosto klíčový. No a pojďme rovnou na změnu číslo 4 a to je kolektiv. Vy prostě potřebujete být ve správném kolektivu. Zase má to souvislost s těma ostatníma bodama, protože nejspíš se do toho kolektivu dostanete na základě těch předchozích změn, který já jsem udělal, nebo u mě to tak bylo. A to z toho důvodu, že když se na něco stanete odborník, v něčem budete dobrý, tak ty lidi vás začnou vnímat, budou si k vám chodit pro radu, budou od vás něco chtít, ale v tom dobrém slova smyslu. Budou vám důvěřovat, budou vás zároveň motivovat, budou vás respektovat, budete se v tom okolí cítit dobře. A teďka pojďme zpátky třeba na střední školu, protože hodně lidí si to nese třeba z dětství, tuhletu věc a tuhle překážku. Vemte si, že jste zpátky na střední škole a byla nějaká věc, ve které jste byli třeba dobrý, která vás bavila, ve které jste se chtěli realizovat, no ale prostě to nebylo populární. No a ve chvíli, kdybyste se s tím začali svěřovat ve škole, nebo jste to i třeba udělali, tak se vám ty ostatní začali smát. No a ta reakce toho dítěte většinou bývá taková, že se tím přestane chlubit, možná to i přestane dělat, možná na to úplně zanevře a zhnusí se mu to. No a tohle je věc, kterou si sebou neseme i do dospělosti a takový okolí prostě není dobrý. I kdyby to bylo cokoliv, to, co vás baví a to, co vás naplňuje. I kdybyste byl dvoumetrový chlap, který ho baví štrikování, tak se vám to okolí přece nesmí smát. To správný okolí je takový, který vás v tom podporuje, který vám pomůže, který vás naopak motivuje, který vám řekne, že to je super a tohle je to správný okolí. A i tohle byla ta důležitá změna, která se v mém životě stala. Našel jsem prostě to správný okolí, který mi pomáhá a který mě nějakým způsobem inspiruje. A zároveň mě nechá, dopřeje mi to, realizovat se v tom, co mě baví. No a teď se dostáváme ke změně číslo 5 a ta změna byla taková, že jsem přestal mít předsudky o tom, kolik si vlastně můžu vydělat peněz. A tyhle předsudky o tom si většinou zase nosíme už z dětství, protože třeba naši rodiče vydělávají nějakou částku peněz, nebo celý život se blížili právě tomu průměru, no a my jsme to převzali za svý. My jsme si prostě začali myslet, že tohle je to ono, že víc už to prostě nejde. My jsme prostě převzali nějaký vzorec chování a taky to, jaký máme přesvědčení a hlavně to, že nás to přesvědčení limituje. A ještě ve chvíli ono je to podpoření tím, když si otevřeme třeba Jobs nebo prostě nějaký jiný inzerční stránky, kde se nabízí práce, tak je tam pak nějaký průměrný příjem, se kterými se začneme stotožňovat a začneme mít tu mylnou představu toho, že tohle je to maximum, co se dá v naší práci udělat. No a ve chvíli, kdy já jsem tuhle myšlenku pustil, kdy jsem se na ní přestal upínat a trvalo mi to fakt roky, tak to byl ten moment, kdy se mi začalo opravdu dařit. Může to plynout i od kamarádů, od toho našeho okolí. Prostě pokud budeme trávit čas jenom s lidmi, kteří prostě vydělávají nějakou částku a přesto se už nikdy nedostanou nebo nedostali, tak nás to začne limitovat taky. Takže nejenom, že si to táhneme z té minulosti, ale ono nás to provází i tou současností. A proto já bych po tobě chtěl, aby si tohle z té hlavy dostal. Není to jednoduchý, nebude to přes noc, ale přestaň si do hlavy spát tyhle limitující přesvědčení. No a dostáváme se k poslední změně, kterou jsem udělal k tomu, abych se dostal na příjem 150 000 korun měsíčně. Říkal na začátku náhodou 300 000? Jo, říkal jsem to a trochu jsem kecal. Ale kecal jsem záměrně. A to z toho důvodu, že jsem vymyslel projekt, který mi přesně v téhle částce pomůže. Ale abych v tom nebyl sám, abych nebyl sobec, tak jsem se právě rozhodl pomoct dalším z vás se na podobné částky dostat. Právě kvůli tomu jsem zorganizoval 16. prosince takový workshop, dejme tomu, kde představím 15 z vás koncept, který jsem vymyslel a který pomůže mně, ale zároveň i vám dostat se k podobným částkám.
No a pokud jsem tě ani tak nepřesvědčil, tak si počkej na 16. prosince, respektive na to, co se bude dít dál, protože 16. prosince to bude teprve začátek. Tak jo, díky za pozornost a čau.